Dobrý, já vás zdravím tu z výhledu. Fajně jak cip na procházce ráno. Jdu do obchoda. Svítí mi do očí. Hej, a jsem se vyspal dneska fajně. A uvažoval jsem na takovou věci. Možná se někdy budete smát, protože teď budu možná mluvit jinak, než jsem mluvil dřív. Ale mě napadla taková věc. Že bychom zkusili členství na YouTube. Já vím, blbost asi, ale mohlo by to být zajímavé pro vás. Tak uvažuji už pár dnů, že bychom mohli něco spáchat, že byste tam měli nějaké bonusy. Mě by to možná nakoplo i více tomu věnovat za nějaké úplně šušně. Takže musím to promyslet ještě. Co na to říkáte? Mám do toho jít? Mám to zkusit ze srandy? Třeba bude větší aktivita, nevím, prostě napadlo mě to. Ta možnost tady je už několik roků vlastně. Teď nedávno tam něco vyskočilo, že to mám nějak si tam spustit nebo co, nevím. Že bych se na to podíval, já tomu vůbec nerozumím, ale možná na to kuknu. A možná jsme něco zkusili. Možná by to mohlo být i zajímavé pro vás, že byste tam mohli mít něco trošku jiného, než nabízí ostatní třeba. A no, dejte mi vědět, jestli je to dobrý nápad, anebo ne. A já jdu koupit rohlíky. Půjdeme se projít? Pojďte sem na vás, vezmu vás kusy, pojďte. No a když budeš členem, tak se ti může stát taková věc, že ti třeba navíc přijde záběr na poličku nebo na koš, však to znáš. No já bych něco vymyslel, to by bylo úplně super. Každopádně bylo by to super, no, dřív to nebylo super, teď to je najednou super, no hej, něco mě napadlo, takže chci to zkusit a uvidíme. Fajně se tu vyburám. Hej, tady tu věc, co tu vidíš, takové to kulaté. To bylo původně úplně někde jinde, to bylo za rohem, oni to přemístili. No a to je další taková věc, že já vlastně udělám video tady toho, jak nám to tady spravili, ale počkej, já si kousek posunu. Já jsem chtěl něco říct, já jsem to zapomněl zase. Počkej, fajně jdeš. Tu máme včil také nové, víš? Ono to vypadalo trošku jinak kdysi. Všude tu je nasrané, fajně. No, super. Ale já jsem chtěl vlastně říct to, že jsem tak nějak fakt nad tím uvažuju, ještě potom jsem se bavil s tím kolegou jedním. Takže by bylo dobré ten kanál možná posunout, že je to škoda, mám ho 15 roku, tak to možná někam směrovat. Zkusíme to. Právě nechci úplně natáčet ľudia, ale chci něco natáčet právě. Chtěl bych, hej, musím už to nějak prostě posunout, jak se říká. Fajně, jdu nakupené a valíme dom. Krasavec. Jsem tu zase na výhledu, bo jsem potřeboval klid. Hej, každopádně ty se ptáš, co tak najednou, nebo proč vlastně. Hej, jenom hloupý člověk nemění názor, víš? Takže taková zkuška. Teď jdu dom a podívám se na to, bo jsem to ještě pořádně neviděl, co se tam píše. Nikdy jsem to fakt nějak nesledoval. No a podívám se na to, zkusím tam nastavit nějaké různé stupně a zkusíme to asi. Co? Ha. Paní tady vylezla vole z kostelu a úplně jde po tom dědkovi hej svojem. Jo jo, tak to je fajně. Hej, tak se vdubal, dívám se na to. Vidíš ten lustr vlevo nahoře? Papírový a to je moje hlava. Hej, tak se na to dívám právě, jsem z toho trošku hlupý. Nevím co s tím. A když dám jakoby spustit, začít, tak to jsou taky nějaké úrovně a to je samozřejmě nesmysl. Takže to musím nějak upravit, podíváme se na to, uvidíme, no. Jako tohle vůbec. Takže tak zatím. Čist.